Ahoj, vítám vás u svého dalšího videa. Tentokrát to bude jen takové rychlé informační video. Možná nebude úplně rychlé, každopádně budeme zde probírat hodně zajímavé body a hlavně body, které ovlivní, dá se říct, i vás. Takže rozhodně nevypínejte tohle video, i když to není žádný let's play, ale rozhodně se na tady tohle video podívejte na celé, protože zde budeme probírat opravdu zajímavé body. Celé tohle informační video jsem rozdělil na takové 4 body, ale možná jich bude ve finále i víc, každopádně v tuhle chvíli jsem to jenom tak v rychlosti, abyste věděli, o čem budeme mluvit, rozdělil na 4 body, a to je XCO TV, potom livestreamy každou neděli, třetí bod je problémy s PlayStation 3 a čtvrtý bod je takový už hodně rozsáhlej a to je, jak to bude dál. Každopádně nemusíte se ničeho bát, čtvrtý bod není nějak hodně zásadní, ale chtěl jsem to takhle pojmenovat, protože jsem vlastně ani nevěděl, jak přesně to pojmenovat a nevěděl jsem, co všechno budeme probírat. Každopádně začneme tím prvním bodem a tím je XCO TV. S pořadem XCO TV jsem teďka nedávno začal spolupracovat. Spolupráci jsme navázali až potom, co jsem začal Gate 4 Games. Každopádně Gate 4 Games to nějak neovlivní, protože Gate 4 Games jsem zaměřil převážně na PCčko, zatímco XCO TV už v názvu vypovídá, že se zaměřuje pouze na Xbox 360. Každopádně s něma, s klukama jsem se dohodl na takové, dá se říct, velice úzké spolupráci, budu pro ně dělat jak nějaké recenze právě na Xboxu, tak pro ně budu dělat různý preview na dema, což už jsem jich pár aj udělal, ale také hlavně budu dělat livestreamy, a to každou neděli, takže se přesouváme ke druhému bodu a to jsou teda livestreamy každou neděli. Livestream bude už tuto neděli, což znamená 31. března a bude od 20 hodin, což by měl být čas, který bude stanoven na furt a každou neděli od 8 večer bude vždycky livestream. Bude většinou tak hodinkovej, možná hodinku a půl. Každopádně bych vás všechny rád pozval právě na tady ten livestream. Samozřejmě budu to řídit sice já, ale neptejte se na otázky ohledně mého kanálu. Chtěl bych to udělat taky hodně otevřeně, ale samozřejmě hlavně převážně s XCO tematikou, takže s Xboxovou tematikou, takže tam rozhodně netahejte žádné PCčka a PlayStationy a podobně. Za to bych vám byl velice rád, ale samozřejmě mě potěší, když tam naleznu i pár vašich fanouškovských komentů, právě jako že jste ode mě, ale potom se musíme držet tématu, který tam bude stanoven a já si ho teda sám teda budu vytvářet. A k tomu se teda stavuje ještě XCO TV jako YouTubeový kanál, na který teda taky budu přispívat a byl bych velice rád, kdybyste dávali odběr i na tento kanál, protože kluci, kteří to tam tvoří vlastně už pár měsíců, tvoří opravdu kvalitní videa, jako co se týče pořadu a opravdu bych chtěl, aby tady tenhle pořad se prosadil, protože to, co vlastně, jak je to kvalitně, se prostě dosahuje prostě a i třeba, můžu to srovnat asi z replay a podobně, protože oni si s tím dělají strašně moc záležit, ale právě tím mají takovou menší sledovanost. Každopádně to všechno časem se zlepší, možná i díky vašemu přispění a podobně. A my se teda můžeme plynule přesunout na bod číslo 3, což je druhá konzole a tím je PlayStation 3. Hodně lidí mě píše, aby začal, teda pokračoval s natáčením Unchartedu, ale já v tuhle chvíli bohužel nemůžu, protože se mě PlayStation ne porouchal, ale porouchal se mi kabel. Zkouším to teďka v poslední době vyřešit, každopádně zatím se mě to nedaří. Mám takovou fialovou obrazovku díky tomu, není to jakože problém, že by se mě teďka poradit, já vím, co s tím je, prostě špatný kabel, ale to se časem vyřeší, takže Uncharted teďka na nějakou dobu pauzuju, ale hnedka jak to půjde, tak začnu zase natáčet, protože jsme skončili v takovém celkem napínavém bodě. No, ale každopádně dotočil jsem Fallouta, takže začnu i novou Let's Play sérii časem samozřejmě. Chci dokončit všechny ty Let's Play série až na ten Dead Island, jak jsem už několikrát říkal. A tím se teda už taky dá se víc přesouváme ke čtvrtému bodu, protože třeba ten Dead Island můžu vám říct, že nedotočím už nikdy, protože nemám savey, ale chtěl jsem to teďka nahradit, že vlastně za necelý měsíc vychází nový díl Dead Islandu, přesně Dead Island Raptide, a ten bych teda chtěl možná i zrecenzovat právě do Gate 4 Games a později natočit i Let's Play, takže těšte se aspoň na jiný Dead Island a jinak dokončím všechny Let's Play série, které jsem rozdělal. Každopádně tyhle informační videa bych chtěl vydávat jednou za měsíc, protože hodně z vás, možná i častěji, hodně z vás nemá like na mé facebookové stránce, což je velká škoda, protože tady tyhle body se tam většinou probírají, i komunikuju s fanouškama tam víc a podobně. Takže kdo to nemá, tak to rozhodně běžte udělat, protože potom tady tyhle informační videa už budou pro vás spíš takové jenom shrnutí toho, co jsme se všechno dozvěděli na facebookové stránce. Každopádně to bude teda pro dnešní informační video už všechno. Ještě vás chci upozornit a poděkovat vám, že nás je už na mém kanálu přes 4700 odběratelů, což je úplně super. A upozornit vás chci na to, že až nás bude 5000, tak udělám vlog. Vlog už je, dá se říct, definitivní, chci to udělat už kvůli tomu, že to budu muset dělat kvůli jinému projektu, kde budete moct vidět mě naživo časem, když se nějak domluvíme. A
ale to o tom teda už někdy jindy, už vidím, že to bude mít skoro 5 minut, takže se s váma rozloučím, uvidíte moji tvář u 5000 odběratelů, to už je teda jasný, ale jinak se koukejte i na moje ostatní Let's Play videa a já doufám, že si to se mnou užíváte tak, jako já s vámi a ještě jednou vám moc děkuju za podporu a za všechno, co pro mě děláte. Děkuji, mějte se, čau.